Proč ne? Říkal jsem si, můj táta říká, sranda musí být, kdyby fotra věšeli. Tak tím jsem se zhruba řídil. Vůbec ne, tak asi se bude ptát na tátu, samozřejmě to čekám. To mě asi nemine a na zbytek se nechám překvapit. Asi bych se ho zeptal, kdy bude točit nějaký další film, protože mě baví jako herec. Těším, no. Tak člověk má malinko nerva, ale tak jako to asi jako před každým vystoupením, třeba na koncertě, to je vždycky stejný.